Ahoj Mádži, srdečne vás zdravím. Mluvíme teď poněkolikáté o člověku, který má pokoj neby, kterému tam přibývá. Pán Ježíš o těch lidech mluví v kázání nahoře, v blahoslavenství. Ta blahoslavenství nyní skončila a na to navazuje další text. Vy jste sůl země, jestliže však sůl pozbude chuti, čím bude osolena? K ničemu již není, než aby se vyhodila ven a lidé po ní šlapali. Pán Ježíš těmito slovy navazuje na slovo blahoslavenství. V naší Biblii to máme často udělané nadpisem, dalším oddílem, ale je dost možné, že Pán Ježíš tady v tom volně pokračuje, když mluví o tom, že vy jste sůl země a že to můžeme stáhnout právě na ty lidi, kterým Pán Ježíš promlouvá s tím slovem blaze, blaze vám, těm lidem, kteří jsou blahoslaveni. A tak právě říká, že tito lidé, kteří v očích tohoto světa jsou ti, kteří prohrávají, jsou ti, kteří jsou odsouzeni být na okraji, kteří se možná neprosazují a tak dále, tak on jim říká, že vy právě, vy jste sůl země, vy, kteří žijete tak, jak to Pán Bůh chce, jak si to Pán Bůh přeje, vy jste tím, co dodává této zemi chuť, bez čeho by ta země byla jenom taková nemastná, neslaná, bez tvará, nebylo by to prostě ono. A tak právě na vás, kteří děláte ty věci, kteří mi ostatní třeba pohrdají, nebo je nechápou, nebo je odsouvají na okraj, tak právě vy jste strašně důležití pro celý tento svět i pro Hospodina. A tak to je veliká útěcha, veliké pozbuzení, protože někdy se můžeme setkávat s tím, že lidé, kteří následují Pána Ježíše Krista, jsou opravdu v očích tohoto světa opovrhováni. Jsou to lidé, kteří nemají pochopení, nebo kteří jsou odsouváni na okraj. A toto slovo Pána Ježíše Krista je pro tyto lidi pro nás velikým pozbuzením. Je to něčím, co nás si pozvedá na nohy, co nám dodává naši důstojnost a co nás přesvědčuje o tom, že máme pro tento svět velikou hodnotu, nezměrnou. A tak bychom mohli říct blaze vám, kdo jste solí tohoto světa. Už jen Pán Ježíš to tak neformuluje, on říká, vy jste sůl země, vy, kteří takto chcete následovat Pána, kteří práčete pro spravedlnost, usilujete o šíření o milosrdenství, jste tiší a pokojné, pokorného srdce. A tak právě vy, tyto lidé, kteří následujete Pána Ježíše Krista a stáváte se mu podobní, ať už v těch slavných věcech, nebo i v tom, že Pána Ježíše pronásledovali, všeli jak se nad tím už klíbali, takže i nesete tento jeho úděl, tak vy jste ti důležití. Bez vás by tady ten svět neměl svůj chuť. Bez vás by ten svět byl takový, že by ho člověk vyplivnul. Prostě bez chuti. Nedobrý. Správně. A tak právě vy přinášíte do tohoto světa něco, co je tam důležité, co tam prostě nesmí chybět, co tam prostě potřebuje být. A tak je to veliké pozbuzení pro každého, kdo následuje Pána Ježíše Krista, ohromné ujištění o tom, že jeho život, jeho způsob života, toho, co usiluje, má velikou hodnotu. Možná ne před očima tohoto světa, ale každopádně před tváří Hospodina, tam, kde roste váš poklad. Tak mějte se hezky, ať se vám dobře daří. Já budu s vámi.